Já vás vítám dneska u dalšího videa. Tadyhle si ukážeme, když chcete nabít UPRáka a baterku, tak se tohle to musí celý odkrytovat, jo, tenhle ten dekl. Takže nějaký přes zimu udržování baterky znamená, by to tohle nechat si celou zimu takhle rozdělaný, což se mně nelíbí, nechce, a nebo to nějak řešit jiným způsobem. Takže já jsem si pořídil takovejhle nabíjecí magnet, kde se od baterie vytáhnou póly a vlastně když se to vlastně jakoby nabíjí, tak se to jen takhle k tomu přisune a magneticky se to spojí. Takže teďka tohleto budu muset někde na to udělat nějaký vhodný místo, kde to bude připevnit, kde se to dá namontovat. Takže nejdřív jsem myslel to tady někde vrtat do toho plastu, což se mně moc nechce. Dělat tady do toho díru, takže to dám tadyhle bočnímu držáku. Nějakým způsobem semhle to takhle vyvedu, no. Takže tadyhle to máme tu část, která přijde dodělat do toho plechu. Tady jsem našel nějaký 1,5 nebo 2 plech, takže z tohohle se budeme muset vyvrtat. Vymyslet nějaký držák. Takže můžeme přistoupit k zadeklování, takže takhle to pak bude tady nějakým způsobem vypadat. Takhle to bude připevněné, bude to skovaný pod sedlem proti nějakému povětrnostním dešti nebo tohle, tak to bude krytý. Navíc ještě tam je takováhle krytka, takže
Takže je to tam, je to zaděláno. Zásuvka. Takže baterie se nám dobíjí. Takhle tam jsou zatím udělané ty připojení. No a vždycky to zkrátka takhle jednou za 14 dní tadyhle připojím a nemusím řešit žádný rozdělávání tadyhle plastů a nějakých taškařic. No. Jo, tady jsem koukal, žádný to při propérování to tady žádný problém s tím není, že by to někde dřelo něco, takže uvidíme, jak se to v praxi osvědčí. No. Já si myslím, že s tím budu spokojený. Tak jo, budu se těšit do dalšího videa, kde budeme řešit zapojení těch blinkerů varovných. Tak se mějte, nashledanou.